Takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu si zahrajeme Among Us. Všichni to teďka hrajou, je to superová hra, asi, já nevím, já to hraju úplně poprvé. To, že mám skin, je kvůli tomu, že jsem si ho teďka, než jsem začal udělat, protože když jsem dal sem, tak mě zajímalo zdělat tohle tlačítko, tak jsem to zmáčknul a viděl jsem, že se můžu udělat krásný skin. A já jsem viděl i na jiných platformách, že všichni mají skin, tak jsem se taky chtěl zkusit udělat. Takže dnešní video se zahrajeme Among Us, jak jsem vám říkal, protože na mém Instagramu, kdo mě sleduje, tak jste mohli vidět, že jsem se zeptal, co chcete, abych natáčel za content, abyste si odhlasovali gaming, takže tady to máte. Jej, takže dámy a pánové, za chvíli už to začne, jo, už to tady máme a jsem crewmate. Dobře, nevadí. Takže já to hraju poprvé, jenom vím, co je crewmate a co je imposter. A slyšel jsem prostě, že když zmáčknu na tab, tak můžu vidět kameru. Co se teďka stalo? Jo. Teďka... Oh, někdo... imposter, někdo udělal... Tak asi je to i yellow. Tak já votnu yellow, jestli tady lidi říkají, že to je yellow. Okej, takže vím, nějaký divný. Okej, takže za vteřinu se mu dá voutovat, já jdu voutnout yellow. Aby se zase neřeklo. Ale nevím, nejsem si jistý, proč si tady ten myslí exposer, že to je yellow. Ale budu mu věřit, protože nevím, kdo by to jiný mohl být. Ale jak tady vidíte, tak tady ten má prostě nejlepší jméno na světě. Mrtkev. To je prostě kvalita. To je nejlepší jméno na světě. Hele, všichni ho voutli. Kvůli tady tomuhle. Já se podívat, jestli to je on. Prosím, ať jsme nevoutli někoho. Jo, my jsme voutli impostera. Takže jsme vyhráli? Tak rychle? Tak dámy a pánové, dáme si ještě jednu hru. Takže dámy a pánové, už hrajeme další hru. A jsme zase crewmate. Je tu jeden imposter. Ta hra doufám, že už konečně bude dobrá. Takže dáme tab a vidím, že já jsem tady, hele, dokonce mám i v tomhle roomu nějaký task. Use? Aha, co to? Mám vzít tuhle kartu? Jo, takhle mám vzít. Já už to mám. Ne, proč to nefunguje? Tak já to zkusím. Takhle se to dělá, jasně, tak to chápu. Jo, tak to mi jedno. Další. Ale zrovna tady mám. Tak si jdem podívat, co dělá tohle. Jo, takže to jsou nějaký spojovačky, nějaký kabílci. Nějaký kabely. Fajn, tak máme hotovo. Další je... Až tady v Navigations. Tak se tam jdem podívat. Jako kdybychom měli něco jiného na práci. To je, myslím, že tohle? Jo, je to ono. Tohle máme za práci. Use. Fajn. Hele, divný je, že zatím nikdo nikoho nezabil, zatím všechno tak pohodový, můžu si dělat tasky. Což mě na jednu stranu děsí, ale na jednu stranu je to docela v pohodě, hele. Výborně. To jsou easy tasky, já myslím, že tady jsou nějaký těžký tasky. A kde jsem? Já jsem tady. Tady v O2. Tak, fajn. Tak, jdem se podívat. Teďka jsem si dělal task, to jste nemohli počkat, ježišmarja, tak kdo koho zabil? Takže tady toho šahrda, já myslím, že to byl... tak jsme se podívali. Purple is hacker. Why? Proč? Proč si myslíte, že Purple je hacker? Side of cafeteria. Tak já myslím, že to je asi ten...
Já myslím, já fakt netuším, kdo to může být. Byl to asi tiskis. Já myslím, že to je Jusaš, možná. Nevím. Nevím, já teďka fakt netuším, já jsem to jen typl, jen tak jsem někoho omluvil. Jsem prostě hovoutnul jen tak. Fakt, dámy a pánové, netuším, kdo to může. Prostě se podíváme, kdo to byl. No one was ejected. Jo, no tak oni by ho měli dva. Takže furt je to nějaký imposter, rychle se jdem podívat na moje tasky. Furt to mám v to O2. Kdyby mě to oni neudělali, už aspoň vím, kudy to je. Ne, to je můj task, kámo, to mi ukradeš, jo. To mám dělat jakože takhle. Já to mám jasně. Já to tady mám přetáhnout. To chápu. To jo. Dobrý. Fajn. Dále. Co tady máme? Tady máme v kafeterii dokonce tři tásky. Jenže tady je hrozně moc lidí, tady se bojím. Use. Dobrý. OK. To je celé rychlý. Stáhnout. Estimated time. 3 sekundy. Od 10 hodin. Okay. Fajn, to jsou jako moje tasky. Já tady musím dělat všechno já. Proč pro boha to děláš? Proč chceš se popovídat? Ale je to Dead Angel, protože já nevím. Jo, red. Roof. I trust. Jo. Battles proof. Schválně, já jsem mu napsal, že mu vlastně věřím, že jsem dělal chybu, ale řekl jsem mu, víte co, tak fajn, tak já to zkusím. Jsme to poslední čtyři hráči, s tím, že to je nejvíc možný je, že to je tady ten Raylox, nevím. Buď je to Rainlox nebo Dead Angel, protože tady ten Dead Angel řekl, že to je Rainlox. Schválně. Prosím, ať to vyhrajem. Jo, juhu. A vyhráli jsme to. Dvě viktiva, my jsme to vyhráli zase. Jej.